Dominiku, co jsi měl dneska k snídani? Dneska jsem nesnídal ještě. Co si dáváš v kavárně? Já si v kavárně zásadně dávám kapučíno. Rád maluješ? Nesnažím malování, já jsem vždycky propadal z výtvarky. Chystáš se konat na nějakou cestu? V září vyrážím do Istanbulu asi na 3 týdny na cestu po Turecku a po Balkáně. Na začátku zimy vyrážím na měsíc do Afriky, na cestu napříč severní Afrikou. Jaký byl impuls, proč jsi začal cestovat? Já jsem původně plánoval, že pojedu navštívit kamarádku, která je v Singapuru. Potom, co jsme v Thajsku nasedli do špatného vlaku, tak se spustila taková řada podivodných náhod, kvůli kterým jsme si museli koupit motorky, zatkla nás policie, museli jsme kšeftovat s místníma mafiánama. Máme jsme dostali přes držku a bylo toho poměrně hodně. Jak jsi se o tady tom projektu dozvěděl? Já jsem se o tom projektu dozvěděl od tebe, když jsi mi začal vyprávět o tom, že chystáš něco v tomhle duchu, a okamžitě mě to chytlo, protože jsem si už dlouho říkal, že něco na oživení kaváren by bylo strašně potřeba. Na co se můžou lidi těšit na kavárně? Protože se podle mě dost výrazně změní ten pražský kavárenský život, na to, že najednou se kavárny změní v to místo, které by měly představovat, na to místo, kde se budou lidi setkávat a nějakým způsobem se inspirovat. A na tohleto já se strašně moc těším. Dominiku, kde se vidíš za 10 let? Jak se vracím z druhého konce světa a přelítám do Prahy, z letiště si vemu taxík a pojedu do jedné z pražských kaváren, kde bude zrovna probíhat 10. ročník kaváren naživo. Jaká je tvoje oblíbená kavárna? Moje asi nejoblíbenější kavárna je ta, kde právě sedíme, takže Rybka. Protože tady se nějakým způsobem odehrálo hrozně moc zásadních momentů mýho života. Kolikrát se ti podařilo zbalit nějakou holku v kavárně? Mně se to hrozně moc krát nepodařilo, ale když už se mi to podaří, tak je to většinou hrozná náhoda. Většinou to praktikuju na to, že se nenápadně zmíním o tom, že jsem tak jako procestoval Asii a potom už to jde samo. Ale moje nejlepší balící hláška je ale no tak. Na co by tě holka zbalila? Mě by oslovila, kdyby mi koupila kafe. To by se mi určitě líbilo. A taky kdyby mi řekla ale no tak. To, když člověk přijde do kavárny a udělá ten první dojem na všechny, kdo tam sedí, a přijde dovnitř, rozhlídne se a všichni se ohlídnou a ví, že právě přišel někdo, kdo za to stojí. Dominiku, rád bych se tě ptal, s čím budeš vystupovat v rámci kaváren? V rámci kaváren budu vystupovat? Já v rámci kaváren vystupuju 6. října, je to v pondělí a bude to v kavárně Unijazz. Chtěl bys někoho pozdravit do televize? Chtěl bych pozdravit svého křečka Matýska. Teď by bylo dobrý natočit ještě nějakou pozvánku, Dominiku. Já vás chci pozvat na kavárny naživo, na první ročník, protože tam poznáte spoustu naprosto úžasných lidí a zažijete věci, které jste ještě nikdy nezažili.